diváci, máme v dnešním rozhovoru Blízkých listů vzácno hosta pana Petra Pitharta. Dobrý den. Věnujeme se tomu, o čem málo kdo dneska něco ví. Jsou o tom nejrůznější podivné představy. A je to Pražské jaro roku 1968. Pane Pitharte, co jste tou dobou dělal? Byl jsem odborný asistent tady kousek na právnické fakultě. Byl jsem na půl úvazku takový elév v literárních novinách a byl jsem tajemník interdisciplinárního týmu Československé akademie věd pro reformu politického systému. Tým si vymyslel a sestavil Zdeněk Mlynář, který v tom roce, o kterém mluvíme, hrál dost významnou roli, ačkoliv zprvu nebyl součástí toho aparátu. Takže... Musím vás přerušit, vy jste byl v komunistické straně. Já jsem byl od roku 60 nebo 61 v komunistické straně. Pro mě to tehdy vůbec žádný problém, ať si o to myslí, kdo chce, co chce. Já vás nelinčuji. Táta byl v KSČ od roku 36 na Kladně, ačkoliv advokát, taková dost netypická situace. Kancelář patřila Židovi Anzenbachrovi, pak byl táta v koncentráku. Takže ano, já jsem byl v KSČ. Protože tou dobou, v podstatě, jak psal už Ludvík Vaculík, jediní, kdo mohli s tím režimem něco udělat, byli ty komunisti. Ano, je to tak a mě trošku vadilo, že si to málo uvědomují, že může být slyšen jen ten jejich hlas. A že jsou takoví, kteří by taky rádi něco řekli, ale trvalo dost dlouho, než dostali příležitost. Kdy myslíte, že to začalo? Kdy začali dostávat příležitost? Protože přece jenom, myslím si, že vznikaly třeba docela podvratné filmy už od začátku možná 60. let a ne všichni ti filmoví režiséři byli komunisté, že? To jistě. Tenkrát vznikla zvláštní konstelace, někdo říká, že už se nikdy nikde na světě nebude opakovat. Ochabovala cenzura a ještě nefungoval trh. A v tomhletom setkání mohly vznikat skvělé filmy, na které byly peníze a které nikdo prostě nestrkal do trezoru. To nebylo nikde na světě, je to pravda. No. A možná nebude, což by mě mrzelo, protože celá ta československá vlna je tohleto. Prostě několik let a ještě se navíc setkali skvělí lidé, kteří se vzájemně inspirovali. Takže tady musela být, to je vám strašně zajímavé, značná míra svobody, když ty lidi se dokázali i bez sociálních sítí dát dohromady. A potom já jsem se vás chtěl zeptat, pane Pitharte, mně přišlo, že ty lidi, možná si to idealizuju, byli nějaký daleko vzdělanější než dneska. A bylo to proto, protože v podstatě ještě vychodili školy za první republiky? No, to já si nejsem jist. Bylo to proto, že jsme tenkrát si mohli vybírat, které noviny, které časopisy budeme číst. A věděli jsme, že ty noviny a ty časopisy mají svého šéfredaktora. Věděli jsme, kdo to je. Znali jsme ty autory. Mohli jsme se daleko lépe orientovat v tom světě mediálním. To není jako dneska, kdy buď noviny patří teda oligarchům, nebo je to bulvár, anebo nevíte vůbec, kdo to píše. A nikdo se nepodepisuje, tady začíná podle mého názoru to strašné zlo, ta anonymita. A my jsme prostě každý den se potkávali a říkali jsme si, čet si to, samozřejmě čet, co si na... A dneska, když někoho potkáte, čet si to, tak řeknou, co to je, já vůbec nevím, že to existuje, kdo to vydává. Já nevím, kdo to vydává, ale bylo tam něco... No to je hrozné. A myslíte si, že ten chaos dneska, hodnotový a myšlenkový, je proto, že prostě lidi jsou zahlcení příliš velkým množstvím blbostí? No to taky, ale my nemáme dneska ty noviny, které by měly jasnou linii, redakční radu, šéfredaktora, takže vy si nemůžete je prostě někde vyhledat. Teď nějaký pokus
docela ten slibný. Deník N, tam je to úplně všechno jasné. Bez toho se prostě nehneme. No jo, ale tak dneska je jiná situace, spousta věcí je na tom internetu, že jo? Každý si může vydat, co se vám nelíbí. Ne, já jsem se do těch sítí nechytil. Dobře. Nechytil, pane Čulíku, ale řeknu vám, my jsme taky ty Literární noviny skončily po sjezdu spisovatelů v září nebo v říjnu 67. No ano, převzal to Přes zálka. Noc jsme se museli vystěhovat. Všecko. Já mám ještě obrazy dva, které visely v redakci. A přišlo tam ministerstvo kultury. Takže zase žádná idyla to nebyla. To byla pomsta za sjezd spisovatelů. Ano, v červnu 67, ano, kde měl projev slavný Kundera, Vaculík a tak dále. Ano, ale všechny ty projevy, ačkoliv nebyl internet, za pár lidi znali, kolovali po Praze a lidi to znali. A prostě chtěli něco, o čem věděli, kdo to napsal. To je to, po čem se mi pořád stýská. Ta dnešní anonymita, to je něco děsného. Já bych si na to nikdy nezvykl. Potom byla teda v podstatě ten mírný útlak na podzim toho roku 67. Ovšem došlo k zmlácení studentů v září, kdy se měli připravovat 67, kdy se měli připravovat na ty opravné zkoušky a šli s tím průvodem, tou Nerudovkou, chceme světlo, že? No. A policie to chybně interpretovala jako touhu po osvícení, když to šlo o elektřinu. A potom teda se diskutovalo dlouho v tom ústředním výboru, až potom soudružky už řekli, že nemůžou, musí jít péct ty Vánočky. Vzal jste, vzal jste to prostě s kratkou. Ale jenom to je důkaz, jak dějiny jsou často sérií omylů, nedorozumění, chyb. A lidi si myslí, že zatím je Bůh ví co. Ty studenti vůbec netušili, že zasedá nějaký ústřední výbor a volali světlo. A oni si samozřejmě pod tím představovali svobodu. No a takhle. Ty policajti. No. Policajti a i tam v té míčovně oni se tenkrát sešli. Tak vidíte, jaký měli strach vlastně ten ústřední měli výbor. Strach. No. A zase to byli studenti. No. Co je pro vás, proč je pro vás to Pražské jaro signifikantní? No, protože bohužel po něm přišla okupace a ta změnila osud nejen můj, ale nás všech. A já jsem přesvědčen, že ta okupace a následující normalizace determinuje naše poměry a to, jací jsme do dneška, protože jsme se z té normalizace prostě nevzpamatovali, nereflektovali jsme ji, ale k tomu se možná dostaneme. No, a takže upřesním tu otázku. Já jsem myslel, že řeknete, že to Pražské jaro, ačkoliv bych měl vědět, vezdám vás lépe, že to Pražské jaro pro vás bylo pozitivní? Bylo pozitivní, ale atmosférou, náladou, konkrétně skoro ničím. Nestačili se přijmout vůbec žádné zákony. Jenom se furt diskutovalo na příkopech. Jenom se pořád snilo. Ano. A my jsme se zhlíželi v zrcadle, jak svět to tady obdivuje, ale nic se neudělalo. No, to se musí počkat na sjezd, no ale Brežněv měl to datum taky zaškrtnuto v kalendáři, takže žádný sjezd nebyl. Chybná interpretace film Rebelové o 68. roce, kde je prostě si lidi otevírají nové hospody. Prostě oni extrapolovali 90. rok zpátky do toho roku 68. To říkáte přesně. To je úplná chyba, ale vy jste autorem knihy 68., kterou jste vydal v depresi v 70. letech pod jménem Je sládeček. A já si z toho pamatuju strašně takovou prozřivou a vlastně deprimující citaci. Vy tam máte jednu takovou větu. My jsme hrozili, že něco rozbijeme. Ještě nevíme, co to bude, ale něco to určitě bude. Co si o tom myslíte dneska? No, těch 9 měsíců, jak tomu potom říkal Dubček, do porodu už zbývá jenom několik týdnů, to byly opravdu jenom sny a řeči. A tak trošku jsme se bušili do prsou, pak to nakonec Milan Kundera, na kterého teď vzpomínáme, přehnal a napsal, že jsme byli blízko takovým řešením, které svět neznal. Český úděl, ano. Český úděl. Tak to nebylo.
Protože by se teprve ukázalo, až by bylo skutečně zvoleno jiné federální shromáždění. No a Tigrid psal, že by to muselo být potlačený, že? To nikdo neví a to já taky nevím a vy to taky nevíte. Ne, ne, ne. Ale musím říct, jako 15-letý, to rádio bylo senzační na tom jaru. No jo, tak lidi nosili takhle tranzistora, který měli troje noviny a spěchali k televizi. Tamhle se pamatuju v Kaprovce, tam ještě je trafika, možná do dneška, tam bylo napsáno, literárky nejsou. Ano, literárky vycházely v neuvěřitelném nákladu skoro 350 tisíc a byly ve čtvrtek večer vyprodané. Vycházely ve čtvrtek totiž. To se dělaly noviny a já jsem měl na starosti první a třetí stránku. Aha, a co jste tam psal? No tak psal, já jsem tam, no já jsem například, my jsme se tenkrát s Václavem Havlem už, aniž jsme nějak si to řekli, docela odlišili, on pořád psal o potřebě opozice. A to byl veliký článek v Literárních novinách na téma opozice, že KSČ. Ale já jsem psal o něčem jiném, já jsem psal o svobodné soutěži politických stran. A to Václav Havel tomu nikdy nepřišel na kloub. Takže to například byla moje stránka. Pak byla moje stránka akční program. Parlament nebo Národní fronta. Tak řekněte, jedno nebo druhé, to není možné. A Národní fronta, to... vážení televizní diváci, byla taková organizace, kde se museli združovat všechny politické organizace, aby nad nimi měli komunisti. Ona to nebyla organizace, to byla neuchopitelná, nějaká něco. Neuchopitelná, právně neuchopitelná entita, jak by se řeklo. To vůbec ne... Co to je? No a co to samozřejmě navozuje? Pocity ohrožení, fronta, že jo, válka, nepřítel. A lidi museli všichni, ať už to byl spolek chovatelů drobného domácího zvířectva, museli se zařadit pod ten deštník Národní fronty a byli pod kontrolou. Všecko to, čemu říkáme občanská společnost, bylo zahrnuto pod tu Národní frontu. Ale zajímavé je, jak ty stalinské instituce vznikly v těch 50. letech, třeba jako ten svaz československých spisovatelů, jak oni se, aby byli spisovatelé pod kontrolou, jak ono se to v těch 60. letech vymklo z rukou? No těm spisovatelům to taky trvalo dlouho. Ta první vystoupení na druhém sjezdu. Já vím, tam byl ten Seifert. Tam byl ten Seifert, tam byl, myslím, Hrubín. A oni prostě do vlastních řad říkají, my jsme byli sraby. My jsme nechali ty kolegy zavřít a my jsme proti tomu nic neudělali. Ona to ani nebyla tak vzpoura, jako prostě sáhli si do svědomí. Ale i to bylo samozřejmě strašně důležité. Vzpoura to nebyla. Vzpoura byl čtvrtý sjezd. Vaculíkova drzost neznala mezí. A ještě vaculíkovským jazykem. Úžasný. Ano, někdo nás stále kope do prdele. Něco takového. Dobře, takže váš postoj nebo pohled pamětníka, aktivního účastníka toho Pražského jara, zdůrazňujete, je pozitivní. Ano, zdůrazňuju tu dobu nadějí, kdy já dneska už to řeknu pomalu, nevím, na konci života. To byla jediná doba, kdy já jsem věřil, a to ne v nějakých záchvatech, ale dost dlouho, že svět může být lepší a že my tomu můžeme pomoct a každý z nás. A já vám řeknu, a to je docela smutný, já už jsem pak nikdy tenhle ten pocit znovu nenabyl. Nikdy. A tehdy ano. Já jsem taky v té době měl v jedinou dobu za život pocit, že se můžu identifikovat s českým národem. No vidíte, no. Tak to znamená, už že... nikdy se to neopakovalo. No, ale zaplatili jsme za ty naše naděje těžkou cenu a platíme ji dodnes. Pane Pinharte, přerušíme to a vážení televizní diváci, budeme pokračovat zase příští týden. Zatím nashledanou.